My vám ukazujeme outdoor takový, jaký je ve skutečnosti. Horidoli.cz Outdoor Generation. My už jako jedeme, jo? Tady v Praze taky takový to velký rybník. Jo, proto jsem nechtěl ten kýskej. Nemůžem, tady musím jet. Ne, já nechci. Já taky ne. Já taky. To stálo. Takhle bych chtěla. Tak to má jasný. Tady byl nějaký odvážný ducho. Thank you.
jsou někde v čudu, kde to hrajou, kurník. Teda fakt docela dobře mydlej. Tak kdybyte chtěli dát góla jako. Tady u mě. Jo, určitě chtějí dát góla. Tady si ještě brásky pojistit. Hmm. Okay, come on, I'm going to go.